peklo je úřad, který trestá zlo už od nepaměti. A aby v tom všem nebyl zmatek, je tu čertí brko, které všechny hříchy zapisuje. Průšvih, kleklo nám brko. Vy jste tak dlouho bez evidence hříchu. Třeba zrovna nikdo nehřeší. Chceš říct, že lidi přestali hřešit, jo? Máte prostě volno. Kdo zruší peklo, ten bude mít ráj na zemi. A to všecko zadarmo! Takhle to je správně. To jsou všechno nehorázní ruční tohleto. Já budu kopat místo něj. Chceme nový volby. Jo! Já ti dám pokrok. Já jsem chytil poezii. Vypadá to, že je to vážně. Podle mě, když čert koná dobro, tak je to hřích. Kde jsou? No kapi, pojďte! No ty leč! No jíst! No pík! Vypadnou! Jsou často čerti! Hříšníci řešej a vy víte prd!